čekáme. A vzali jsme i rodiče, jestli teda nevá. Koukám, že se vás dnes sešlo. Ale to je dobře, že jsou tu i rodiče. Protože dnes vám budu vyprávět příběh, který se opravdu stal. Babičku. Hudba není nic pro tebe, domů. Milý Migueli, máme pro tebe překvapení. Už jsi velký chlapec. Tady je tvoje první zástěra a pracovní náčiní. A teď nebudeš boty jen čistit, ale budeš jej šít. Ach, Migueli, budeš švec jako všichni v naší rodině. To je tak krásné. Jsem fakt nadšený. Co to ještě odkuješ? Běž na půdu, je tam krabice z kůží. Donesi a pojď mi pomoct. Začneš se učit šít boty a neloudej se. Vždyť už běžím. Migueli, máš mé požehnání odejít domů. Odejít domů a už nikdy nemuzicírovat. Co? To přece nemůže. Jo, může si dát podmínku. Jak se? Jste moje rodina. Měli byste mě podporovat. Najdu se jinýho příbuzního. Další. Je. Ano, jsem to já, Frida Karlo. Nevypnete ten sken, jsem na tolika oltářích, že bych vám tu mašinku mohl pěkně zavařit. Ty jsi živý! Jo, žiju. A jestli se nám vrátí zpátky do říše živých, potřebuju dělat už svou požehnání. Proč zrovna od něj? Je to můj prapradědeček. Je to tvůj cože? Ernest de la Cruz, co tě ke mně přivádí? Já jsem Miguel, jsem váš prapravdu. Ty jsi ten živý, ho chcelo všichni hledají? Slyšeli jste? Já mám prapravnuka. A co pro... Vzpomínku máš, zpívej hezky po starou vzpomínku máš, když slyšíš smutnou kytaru. Migueli, máš moje požehnání domů. Něco jste si domluvili, Migueli. Hector? Migueli, vystav moji fotku. Příteli, oni na tebe zapomínají. A kdo je tím vinen? Sebral si mé písně. To oni tě tak proslavili. Co? Cože? Myslel jsem, že po našem posledním přípětku, že to byla smůla. Že jsem prostě jen umřel. Ale ty jsi mě otrávil!
Drahá Imelda, Hektore, jsi stále kost. Miguel, máš mé požehnání odejít domů. Odejít domů a Nikdy nemusí círovat, vím. a nikdy nezapomeň, jak je rodina důležitá. Mama Imeldo, Hektore, slibuju, že ti Koko připomenu. Strýčku Migueli, ty se zvrátil bez fotky Hektora, Ano, neměl jsem na výběr. ale bez fotky na oltáři ze země mrtvých. Bohužel. Kde může být? Žijeme celý den i noc a ještě se nikdy nestalo, že by se nevrátil do svítání. Migueli, měli jsme o tebe starost. Ach, Migueli, umírali jsme strachem. Kde se pro Boha byl? Není čas na vysvětlování, musím za Bobby Koko. Nech ji odpočívat. Přichází její čas. Musíme ji nechat jít. Bobby Koko, ještě nemůžeš odejít. Tvůj papa, on tě nemoc rád chtěl se vrátit. Bobby Koko, prosím, vzpomeň si na něj. Miguel, pojď sem a nech babe Koko. Vzpomínku